Jackie Laura stealing my heart. Claudine Wolfie make me hello the moon. And you're a final fish in this lagoon. I clear the now, you so beguiled. Even though you act so vile. And do says Stone Cold style. These are my boobs, my skeleton crew. A little strange, but so are you. Don't you wanna be a monster too? Frankie, kočko, těšíš se na party? Jo! Ty jo, počkej. Poslouchala jsem super mix, co mi nahrál Holt a nic jsem nevnímala. Vám dvěma to spolu klape, co? Je vážně fajn, když ho poznáš. Někdo se nám prvně zabouchnul. Nejsem zabouchlá a není to prvně, co třeba... Ahoj, Franky. Ahoj, Jacksone. Jackson! Prý se teď ustraš bystra perou kluci. No a? Prý se perou kvůli guli. Jo, to je romantika. Tohle tedy musí být boj. A kdy začnou? Už začali. Zombí se perou pomalu. A jen proto, že se zabouchli do gulie. Co když tak skončí Holt s Jacksonem? Moje pěst plus tvoje tvář rovná se jasná víra. To si počítal blbě, ranaři. Jo! Musím s tím něco udělat. Vida, líbí se vám dva kluci a potřebujete se poradit? Promluvte si s kamarádkami. Ta vědma to pěkně fláká. Ahoj, Laguno. Hele, líbí se mi dva kluci. Dva? Páni, ty se máš. Některé máme štěstí, když najdeme jednoho. A když nás navíc jeho rodiče nepřijmou a zakážou mu naší školu, takže dva. Tak to máš kliku. To ti vážně přeju. Tak fajn. Ten zítřek platí? Ahoj, draku Lauro. Momentík. Zítra máme jít na návštěvu za babičkou na farmu, kam jsme ji loni poslali. A co pozítří? Brácha má narozky. Úterý. Druhý brácha maturuje z Vítí. Kolik máte bratrů? Z kterého vrhu? Jsme velká rodina. Když chceš chodit s vlkem, musíš přijmout smečku. Tak nic. Začínám si říkat, že to v jedně moc nejde. Cleo! Pš, nesmí o nás vědět. Dobře, kdo? Oni. Spektra mi dala tip. Čekám jenom na správnou chvíli. Co pak si chtěla? Vyjíždě o dva. Viděla jsi to? Ukázelý palec nahoru. To nic neznamená. Ale ano. Podej ruku k dílu. S tebou je život totální. Naše láska je fatální. Oh. Promiň, Franky, ale musím teď svého přítele totálně veřejně znemožnit. O, ty jsi mi něco chtěla, že jo? To si piš. Vědmo, už vím, co jsi mi chtěla vysvětlit. Vztahy jsou těžké sami o sobě, tak proč si je ještě komplikovat? Musím se rozhodnout. Jackson nebo ho?